Společně s námi v Brně ve studiu už je také Leoš Čermák, dvojnásobný šampion s Kometou. Pěkný večer. Pěkný večer i vám. Leoši, Mladá Boleslav, to je téma tohoto utkání, tady už drží 220 minut, čisté konto, vy jste u toho byl většinou, jak to, čím to je? Jakože 220 minut. Minut Kometa nedala gol Mladé Boleslavi. Tak to si teda moc nepamatuju, věřím, že dneska to kluci zlomějí a teďka v té druhé třetině dají gol a zvítězíme, nebo samozřejmě ještě nějaké přidají. Jsou věci, které jsou k zapamatování a to je samozřejmě vaše kariéra, protože váš dres a číslo 12 už je tady pod stropem v brněnské aréně. Je pár měsíců po konci kariéry. Vlétl byste na to ještě? Tak samozřejmě ten hokej mě chybí, schází 20 let kariéry, nejde jen tak zapomenout, mávnutím proutkem a bohužel už ten věk a to zdraví mě nepustilo dál a nedá se nic dělat, no. Můžu jenom fandit a sledovat. Teď už to můžeme říci, nebyla ve hře varianta ala Martin Erat, že byste se třeba zapojil později. Mluvili jste o tom s Liborem Zábranským, nebo to vůbec nebylo téma? Tak pro mě asi jako skrz to, že jsem zvyklý nebo se připravovat celoročně a nevím, jestli kdybych takovouhle velkou pauzu a i když už jsem měl ty zdravotní problémy, jestli bych se dokázal do toho dostat, samozřejmě. Já jsem se rozhodl po sezóně a jako brat to rozhodnutí zpátky asi není jednoduché. Co pro vás znamená to, že vaše číslo 12 je tady vyvěšeno, ten dres mezi těmi brněnskými obrovskými legendami minulosti? Bylo to velmi rychlé po kariéře, nebývá to tak rychle většinou? Právě, to, ještě jsem to jako moc nepobral, samozřejmě je to pro mě velká čest a jako nedokážu říct, že bych se nebo jakoby rovnat s těmahle legendama, ale je to krásné ocenění a jsem za to hrozně šťastný a akorát škoda, že už jsem na tom ledě. Jaká je teď vaše aktuální hokejová pozice? Pozice fanouška. Jak často chodíte na Kometu? Doma pravidelně a občas jedu podívat i ven. A pracovně hokejová? Pracovně nějakým způsobem jsem se zapojil do tréninku tady mládeže. Jedná se o dovednostní rozvoj hráčů, takže nějakým způsobem párkrát týdně vypomáhám trenérsky. Takže jak vypadá váš den? Nechodíte na led každý den? Každý den úplně ne, ale třikrát, čtyřikrát týdně a samozřejmě ty tréninky jsou o něco dřív, než trénovala Ačko, takže si musím občas přespát, ale je to fajn, baví mě to. Jste v kontaktu třeba s Liborem Zábranským, s Ačkem, protože Kometa spolehá na mladé hráče. Máte spolu nějaké meetingy? Tak samozřejmě se potkáváme, bavíme se o tom, o hráčích i o hokeji, takže nějaká ta spolupráce funguje. Rok 2019, jaro, Kometa přišla o zlatý hattrick, teď zpětně po měsících. Proč? Přemýšleli jste nad tím zpětně, proč to neklaplo po třetí v řadě? Tak samozřejmě soupeř v semifinále byl lepší jak my a přehrál nás, takže proč? Protože prostě jsme neměli, to štěstí nebylo být tak kvalitní jako soupeř, no bohužel chtěli jsme samozřejmě uspět, ten hat-trick nás lákal všechny hráče, šli jsme si zatím, ale bohužel museli jsme se sklonit před Liberce. No. K tomu výrazně zajímavějšímu, lepšímu, vítěznějšímu dva tituly. Asi navždy ta největší hokejová vzpomínka. Čem byla Kometa lepší než právě na jaře 2019? Teď jsem neslyšel ten konec. Proč byla Kometa úspěšná loni, ne? Co tomu týmu, co měl navíc oproti tomu loňskému? Tak samozřejmě v tom playoff rozhodují maličkosti, momentální forma, zdraví. Tam prostě loni kousek chybělo, no. Ty dva roky zpátky jsme měli, nechci říct, že by byl ten tým jiný, ale ta forma v tom playoff byla o něco lepší než ten poslední rok a ono, jak se říká, hokejisti nejsou kapela, aby pořád vyhrávali, takže prostě to nevyšlo. Odehrál jste spoustu zápasů, extraligových zápasů, ale nikdy jste neměl sezonu. 30 gólů. Jaký jste byl hráč, jak byste se popsal a chtěl byste hrát proti sobě, protože proti vám nebylo jednoduché hrát? No, tak já jsem spíš vynikal asi v těch statistikách trestných minut a samozřejmě. 13 zhruba, to je v pohodě. Tam jsem občas i vévodil
Tak já jsem spíš byl takový silový typ hráče a bojovnej, takže nasazení ty góly občas taky nějaký padly, ale spíš jsem byl nepříjemný proti soupeře. Ještě mě zajímá jedna věc, vy jste byl takovým průkopníkem nebo jedním z těch hráčů, kteří šli do Ruska velmi brzy. Dnes je to celkem jasné, je kontinentální liga, ale vy jste se zbalil a v létě 2002 a přišel o titul ze Slávy, šel do Sibiru. Jak na to přišlo? Tak v té době vlastně, já jsem byl rok předtím ve Vítkovicích, dostal jsem nabídku do toho zahraničního angažmá, byl jsem mladý, chtěl jsem to zkusit, samozřejmě v té době jsem se měl vracet do Slávy, tak zrovna vyhrála titul, ale byla to pro mě obrovská zkušenost, samozřejmě ty začátky, to ještě nebyla KHL, to byla ruská superliga, tak to bylo velice divoký. Sám se divím, že jsem to tam tenkrát ten rok vydržel, no, bylo to náročné. Dobrá, tak ať to všechno vydržíte v tom nejlepším ideál u hokeje, ať se vám daří. Děkuju moc. Díky za návštěvu. Já děkuju za pozvání.